Ale to probuzení tady začalo 1722 a Kristián byl vlastně ten hlavní iniciátor, protože my máme za týden konferenci v Ženklavě, odkud pocházel, kde se narodil, budeme v tom jeho rodném domě. A teďka jsme u jeho hrobu, skutečně dajně tady opravdu leží jeho pozůstatky. A nevím, jestli ho sem dovezli jako jeho pozůstatky, nebo tady zemřel, ale co víme, tak je, že 1722 začalo to modlitební probuzení a hlavně on začal přivádět, čím víc oni se modlili, tím víc sem přicházeli Moravani. A on přiváděl a ještě s Davidem Ničmanem a s dalšíma přiváděl lidi z Moravy. Hodně, nejvíc vlastně bylo Moravanů, tady bylo všelijakých různých křesťanů, ale... Takže Kristián David tady má číslo 1, protože byl vlastně tím takovým tím duchovním otcem celého toho zároveň s hrabětem Zinzendorfem, s kterým údajně se seznámili v německé armádě. Protože Kristián David byl, musel utíkat, on byl na jezuitské škole v Holešově. V 18 letech tam přijímal, nebo 17, tak nějak přijímal pána a utekl před jezuitským, protože to byla už rekatolizace a on přijal pána tím způsobem, že slyšel zpívat moravský bratry ze sklepa a přijal pána, modlil se modlitbu a utekl prostě na Slovensko a ze Slovenska šel do Německa pak na vojnu, nechal se naverbovat a tam se potkal s hrabětem Zinzendorfem. A oba dva vlastně měli stejný, takže hrabě Zinzendorf ho pozval potom sem na tuhle půdu Bohem zaslíbenou, že? To byly to knížectví hraběte Zinzendorfa. A tady jim, to není tady, a to je kousek tady asi 5 kilometrů, jim tam je první jakoby strom, který porazili a oni se normálně stavili sruby, nechali jim ty lesy k dispozici a tak. A nikdo nevěděl, co z toho, akorát on chtěl pomoct těm pronásledovaným bratrům, že? No. Takže já tady přečtu jeden verš z Žalmu 68, který věříme, že ten duch Pavle je tady. Ne? Duch probuzení. Duch těch prostě to pomazání, stejně jako Elizeus zemřel, že? A to pomazání bylo na těch kostech. Tak to pomazání je tady. Prostě. Já jsem to vždycky tady cítil, že by hned mohli jít do Afriky, nebo do Indie, nebo kamkoliv. Prostě je to na nich, že? To je tady to modlitební a misijní pomazání. A tady ten žalm. O, to je úžasný. Díky tobě. Hola masana. Aleluja, Ježíš. Říká, deštěm štědrosti hojně si skropoval, Bože, svoje dědictví. Toto je naše úžasné dědictví. Ano. A pán, prostě to je ta... To známá věta, kterou teďka jsme slyšeli z úst Pavla Neústupného, kterou řekl hrabě Zinzendorf, že je to nesmrtelné pokolení křesťaní. Ano. Křesťanská, prostě ten, to, co začal Pán Ježíš Kristus, řekl běžte a kažte evangelium, že to je nesmrtelné pokolení, že oni byli, do dneška byli největší misijní hnutí. A nikdo to nemohl zastavit, prostě se to šířilo jako lavina. A je to hodně díky těm modlitbám, že? Který tady prostě Duch Svatý, oni se poddali Duchu Svatému v těch modlitbách. Takže on, Bůh skropuje to dědictví, Bůh prostě neumdlívá. Tady, a když zemdlívalo, ty si je zase občerstvoval. Pán dal slovo své i těch, kterých potěšené zvěstovali zástup veliký. Pán vždycky měl svoje lidi, kteří kázali evangelium, kteří šli do celého světa a dneska jsou tady znovu a my ti děkujeme, pane, že nás vysíláš, my ti děkujeme za Českou republiku, my ti děkujeme za Německo a my věříme, že je čas pro Evropu, že toto jsou verše pro Evropu, že to dědictví v Evropě je zřejmě nejsilnější z celého světa, máme tady dědictví božích probuzení, božích hnutí,
ať to byl Martin Luther, ať to byl Jan Hus u nás, ať to byli tady moravští bratři. To probuzení tady probíhalo, ta reformace tady probíhala a probíhá pořád, to obnovení je tady a Pán to znovu občerstuje. Haleluja, Pane. Chembra, kamadala, sanda. Díky tobě, Ježíš. Díky tobě. Tě chválím, tě chválím. Pane, děkujem za ty semena, které jako byl David, Kristián David, to símě. On byl tím semenem, který se položilo a zemřelo. A spoustu lidí po celém světě mohlo být spasených. Pomož nám být takovými lidmi. Díky tobě. Amen. Sláva tvému jménu, Ježíši. Díky, že vyléváš na všeliké tělo, na veškeré tělo svého ducha. Dáváš žíznivým napít vody života zadarmo. My žehnáme, Pane, my žehnáme církvi teď v dnešních dnech tady v Evropě, v Čechách, na tomto místě. Děkujeme, že ty to děláš s námi, že znovu a znovu vyléváš ze svého ducha. Pane, pomož nám žíznit, pomož nám se vztahovat, abychom přijali všechno z nebe, co ty jsi připravil ve jménu Ježíše Krista. A my ti děkujeme, Pane, za to hnutí v duchu, za to hnutí modlitby znovu, že ty to občerstvuješ. Hej, šekebahaj, šidelabando sekedilalabasakadej. Díky, Pane. Rebendalabasekej, vylití, Pane, tvoje vylití. My žádáme znovu za tvoje vylití, Pane. Vylití tvého drahého ducha na malé i velké. Ve jménu tvém, šebesta bahaty, debahan dosto, debahan delej. Díky tobě, Pane. Díky tobě, Duchu Svatý. Tak jako jsi zmocňoval hrdiny víry v Bibli, v Božím slovu. Ty nás zmocňuješ, Pane, ty nás znovu zmocňuješ k tomu dílu, ke kterému jsi nás povolal. A my ve jménu Ježíše ti děkujeme za to zmocnění Duchem Božím. K tomu dílu, hej, šabakaja, který nás převyšuje, který je za naše přirozené možnosti. Díky tobě, amen. Šenelahaj, šendelekamachaj. Nádherný. Haleluja. Sláva Pánu. Tady jsme u hrobu Kristiána Davida, to pomazání je tak intenzivní, prostě pomazání jít, pomazání sloužit, pomazání jít do celého světa, kázat evangelium. A toto je ten čas, to je sklizně, to je žně, Bible o tom mluví, Pán Ježíš řekl, žeň je připravená, ale dělníků je málo, takže musíme jít a kázat evangelium, musíme jít na tu žeň, musíme jít na tu sklizeň. Ano. A udělat to, co je potřeba udělat, jako Kristián David udělal ve své generaci. My jsme povolaní a úplně to cítíme, jak se to sune, ta situace v Evropě teď a po světě, ať už jsou to zemětřesení nebo věci, které se dějí. Věříme, že ten čas se naplňuje, kdy Pán Ježíš se vrací a je to intenzivnější a intenzivnější. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Haleluja. Sláva Pánu. Ježíš. Vzkříšení. Ty jsi živý, ty jsi na trůnu. Sambala na vandách. Ty, kteří šli před námi, nás pozbuzují jako oblak světku. Ježíš. Haleluja. Haleluja. Děkujem, Pane. Šendela raboson torolova siedere. Děkujem, Ježíš. Tady v té řadě jsou tam, dálce vidíme hroby. K hraběte Zinzendorfa, což byl druhý nejdůležitější člověk v tom probuzení. Nebo prostě oni byli... A to byla ta vzácnost, že opravdu ty tlaky a všechny ty těžké situace oni prošli. To jak Kristián David, tak hrabě Zinzendorf a ustáli, tam bylo spoustu názorových, ale jak přišel duch a jak se začali modlit, tak všechno bylo smazané. A v tom to je jedna kvalita toho probuzení, že měli byli v jednotě. V tom byla síla, veliká síla, boží síla, že byli fakt jednotní a šlapali to. Šli dopředu a dělali tu práci a nerozebírali nějaké věci, které prostě akorát by přinašly rozdělení. Takže v tom je to, ta modlitba musí být v jednotě, že? Ta přítomnost ducha, na nich to bylo, oni prostě to měli a Zinzendorf
byl kazatelem vlastně, že to nebyl jako hrabě. Potom on se tady těch všech pravomocí a toho se zřekl dokonce ta německá šlechta údajně prej ho, jako i ta jeho rodina, že ho vydědila, nebo prostě měl jenom určitý, mohl mít mnohem širší jako ty majetky, ale prostě on použil to, co měl, boží slávě. Úžasný. Díky Bohu. Díky tobě, pan. Tak tady je to aktuální místo, kde skutečně se modlili, kde na ně přicházel svatý duch a sem oni chodili, tady se to dělo prostě 100 let, ve skutečnosti 100 let nejenom na tomto místě, v církvi, kdekoliv tady prostě oni pracovali, že to se dělalo na poli, kdykoliv, oni prostě byli vytrženi na několik hodin, děti třeba na 2 dny a Bohu modlili se v duchu 2 dny, ale tohle bylo modlitební, běžný modlitební místo. Proto tady postavili pak i tohle jako připomínku na to, takovou modlitební věž. Prostě to není až tak asi jenom rozhledná, ale modlitební věž, kde se modlí. A tady je široko daleko vidět ta země. A ta jejich vize samozřejmě byla mnohem delší než Čechy a Polsko a Německo. Takže tady je to, co hýbalo Hernhutem a hýbalo tím moravským probuzením. Ten duch modlitby sem přicházel. Pane, my ti děkujeme. Děkuji za každého, kdo se dívá toto video. Já se modlím, aby to, co tady je, ten duch modlitby, který tady je, aby to přicházelo na lidi, pane, aby jsme se modlili za probuzení, aby jsme se modlili pod tvoji inspiraci, pod inspiraci tvého ducha. Přicházel duch svatý na hladové a žíznivé. A my ti děkujeme za to, že se to děje, pane, že nás pudíš na tu žeň, že nás pudíš do těch modliteb, že nás pudíš do aktuálních věcí, pane, my ti děkujeme za betlémskou kapli, za ty shromáždění betlémské kaple, za ty shromáždění v Praze a v Brně a na různých místech Čech, pane, a Moravy. My víme, že ty máš tu svoji ruku a tak, jak byli oni naplňovaní duchem. Ty chceš naplňovat nás, aby jsme šli a kázali evangelium ve vizi z toho města a vůbec v té misii Čech. Díky, pane, za to. Děkujeme jménu Ježíše. Haleluja, ve jménu Ježíše. Amen, amen. Amen. Děkujeme, pane, za ty, kteří vycházejí, kteří jsou zmocňováni duchem, jako byl zmocňován David po té, co byl pomazaný olejem. Tak ty si o Duchu Svatý zmocňoval k tomu dílu, k tomu povolání. A ty zmocňuješ ty povolané, ty, který jsi zavolal, ty, který jsi pomazal, ty zmocňuješ věřící, ty zmocňuješ služebníky a kazatele, aby udělali to, k čemu nás voláš, aby udělali to dílo, každý na svém místě. My ti děkujeme za to nádherné nové zmocnění, za čerstvý zmocnění skrze Ducha Božího. Sláva ve jménu Ježíše. Haleluja. Ve jménu Ježíše to přijímáme, pane, to zmocnění z nebe. Amen. Haleluja. Díky ten oheň ducha na nás. Koresatala. Přijímá. Amen. Amen.